paní předsedkyně, vážený pane místopředsedo, vážení a milí hosté. Vítám vás v prostorách Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky u příležitosti slavnostního předání dekretů, kterými předsedkyně Poslanecké sněmovny paní Miroslava Němcová uděluje některým městům, městysům a obcím České republiky znak a prapor a stanovuje některé obce České republiky městysem. Před slavnostním předáním poprosím o slovo paní předsedkyni. Dobrý den, vážené paní starostky, dobrý den, vážení pánové starostové, paní místostarostky, místostarostové, členové obecních zastupitelstev, všechny vás, co nejsrdečně vítám dnes na půdě Poslanecké sněmovny v Parlamentu České republiky. Pro nás je to vždy během roku výjimečná příležitost, když se na těchto setkáních, které pořádáme dvakrát, třikrát do roka, můžeme sejít s našimi kolegy, neboť říkám s kolegy, neboť řada z nás zešla z takzvané komunální politiky, byla jejími členy a nyní máme tedy příležitost na parlamentní úrovni se podívat zase nejenom sami za tím obdobím, kdy jsme my působili na radnicích našich měst a obcí, ale máme příležitost setkat se s vámi, kteří tyto pozice zastáváte nyní. Je to vždycky příležitost, myslím, na obou stranách, říci si, co je na naší práci zajímavého, dobrého, co nám dává, samozřejmě, jak to tak je, vždycky všechno v lidském životě má onu pomyslnou misku vah, takže se musíme bavit také o tom, co je na té druhé misce vah, tedy co nám to poslání, do kterého jsme dobrovolně vstoupili a dobrovolně jsme na sebe vzali řadu úkolů souvisejících se správou naší země, co nám toto poslání také bere. Já, protože jsem sama prošla tedy tou komunální zkušeností, tak si velmi vážím všech, kteří zejména v malých obcích na sebe vzali ten mnohdy nevděčný úkol. V malých obcích říkám proto, protože já sama jsem působila ve městě, které tehdy to bylo okresní město, 23 tisíc obyvatel na Vysočině, Žďár nad Sázavou, ale to už máte za sebou přece jenom městský úřad, který má tajemníka, má šéfy odboru, má řadu odborně kvalifikovaných pracovníků, takže když je někdo starostou, tak ví, že ten díl práce, který mu každý den přichází na stůl, takže ho může nějak rozdělit a ví, že se ho někdo může ujmout a ví, že také od něj může očekávat a musí očekávat, že spolehlivě a včas tu práci, která mu je přidělena, udělá. Zatímco na těch malých obcích za sebou tohle všechno nemáte. Je to mnohdy nezvladatelný úkol vyřešit všechno včas a v kvalitě, která se od vás očekává. Složitý je zejména proto, protože v menších sídlech nejste kryti žádnou anonymitou, tak jako ve velkých centrech, vy ráno vstanete, vyjdete z domu a okamžitě se potkáváte buď to se svými nejbližšími sousedy, nebo se svými spolužáky, nebo se svými spolupracovníky, nebo prostě s někým, s kým jste vyrůstali na obci a okamžitě jste tak říkajíc zapojeni do jeho osobního života, do jeho osobních problémů. Nejste tedy pouze těmi, kdo jsou na radnici pro to, aby řešili vzhledem k obecnímu rozpočtu to, co jste se rozhodli udělat a dotáhnout to do zárného konce, ale právě proto, že jste pro všechny své spoluobčany tím blízkým člověkem, tak musíte obstát také v té roli psychologa. Někoho, kdo ví, že v tom osobním životě se vašich blízkých se může také co zvrtnout a že ve chvíli, kdy se opravdu nevědí rady, tak přijdou také za vámi a chtějí, abyste podali pomocnou ruku. Zrovna když o tom mluvím teď před vámi, tak možná je vhodné zmínit, že každá práce i na té komunální úrovni má v jistou chvíli, když se to tak
historicky Semele, tak má i přesah celostátní. Dnes ráno jsem byla brzy ráno v 8 hodin v Kladně, kde v tamnějším gymnáziu, do tamnějšího gymnázia bylo přesně 10. června roku 1942, tedy před 71 lety, byly svezeny všechny ženy a děti z blízkých Lidic. Tam čekali na svůj ortel, děti, jak víte, šly všechny ne do plynu, ale do aut, které je zabily plynem. A ženy šly do vyhlazovacích koncentračních táborů a z těch více než 190 se jich 60 nevrátilo. A tehdy starosta Lidic z 9. na 10. června stál před úkolem, který si málo kdo z nás umí představit, tvůrce života v obci, někdo, kdo s ní byl srostlý, někdo, kdo chtěl vidět její budoucnost, někdo, kdo nasadil všechny dobré síly pro její rozvoj, najednou musel přihlížet totálnímu zmaru, zániku a nakonec jej čekal stejný osud jako všechny lidické muže, kteří byli zastřeleni. Byl to přesah, který se dotkl tehdy celého Československa. Všichni tehdejší lidé věděli, že naše země je ve válce a nikdo nevěděl, jaký bude ještě její výsledek. Je to, o čem mluvím, je rok 42. Jak vyváznou ostatní sídla, ostatní malé vesnice, malé obce, větší města, jak vyváznou z té sítě, která se nad námi smrtelná snášela z tehdejšího fašistického Německa. Kdybych měla uvést jiný příklad o tom, co to je komunální žití, co to je práce starostů, tak samozřejmě dnes, ať chci nebo nechci, tak se podíváme na zprávy, podíváme se do novin a za celý uplynulý týden, 10 dní, jsme součástí toho, co se děje ve více než desetině našich obcí. Více než 700 obcí z celkových 6000 je postiženo letošními povodněmi, více než 600, tedy 700 obecních zastupitelstv v čele s paní starostkou nebo v čele s panem starostou se snaží vyjít z této situace, jak nejlépe to je možné, jak nejrychleji to půjde, s co nejmenšími ztrátami, tím nemluvím o lidských životech, které bohužel jsme zaznamenali také, ale se ztrátami materiálními a se ztrátami na tom, co ta vesnice nebo to sídlo tratí, protože všechny síly, které mělo a mohlo dávat ve prospěch toho jít krok za krokem zase dál, tak teď bude muset věnovat na to, aby řadu let veškerá energie šla na to, aby se dostali na tu úroveň, na které byly ještě před povodněmi. Dotýká se to nás všech, tak jako se nás všech dotýkala situace roku 42., tak teď víme, že nežijeme na žádném pustém ostrově, že si nemůžeme hrát na to, že někoho povodně postihli více, někoho méně. Jsme občany jedné země a proto si myslím, že se sluší a patří poskytnout také pomoc těm, kteří v tuto chvíli nemají takové štěstí jako my ostatní. Já bych vám všem vedle toho poděkování, že jste přijali pozvání na toto setkání, tak bych vám ještě v závěru své řeči chtěla popřát, aby to období, které ještě máte před sebou, protože všichni víme, že příští rok se budou konat komunální volby, budou se konat také volby sněmovní, třetina senátu se obmění, volby evropské, prostě republika bude v docela velkém zmatku během těch všech 4 volebních kol, ale vám chci osobně popřát, aby ty úkoly, které jste si představovali, že se vám je podaří splnit ve chvíli, kdy jste vstupovali do své role, tak abyste je dotáhli do konce, abyste nalezli také hodně síly k tomu, když se rozhodnete, že budete pokračovat, tak inspiraci v těch zkušenostech, které jste nabyli a získali, aby vám právě tyto zkušenosti byly dobrým průvodcem do té budoucí etapy. Chci vám poděkovat za všechno, co jste vykonali, popřát vám mnoho osobního úspěchu, protože
musí každý z nás mít nějaké zázemí, nejde všemi silami se věnovat své obci bez zázemí rodinného, přátelského, které si také vyžadují nějakou naši účast, nějaký náš čas. Takže vám přeji, aby všichni ti, kteří při vás stáli doposud, aby při vás stáli i nadále, abyste byli zdraví a měli dobré nápady, měli hodně dobrých spolupracovníků také ve vašem obecním zastupitelstvu. A dovolte, abych vás ještě jednou všechny co nejsrdečněji přivítala na půdě Poslanecké sněmovny. A ještě než půjdeme k tomu, abychom představili každou vaši obec v krátkém medailonu a poté, než převezmete dekrety, které vás budou opravňovat užívání znaku nebo vlajky nebo obojího, tak mi dovolte, abych vám představila ty mé spolupracovníky a mé kolegy, kteří této dnešní slavnosti jsou přítomni. Nejprve dovolte, abych vám představila místopředsedu Poslanecké sněmovny pana Jiřího Olivu. Představuji vám také kancléře Poslanecké sněmovny pana Petra Kinštetra. Ředitelka mé kanceláře je paní Alena Páralová. Ředitelka organizačního odboru paní Radana Juránková. Ředitelka protokolu sněmovního Kateřina Kulhánková. A dvě dámy z mého nejbližšího, z mé kanceláře, paní Soňa Hezká, Zuzana Balcerová. Teď nás všechny znáte a po tom přivítání myslím, že se můžeme pustit do té části, kdy vám představíme vás navzájem. Předsedkyně Poslanecké sněmovny paní Miroslava Němcová uděluje symboly na základě zákona o obcích a rovněž v souladu s jednacím řádem Poslanecké sněmovny. Prosím. Obec Libňatov, okres Trutnov. Obec Libňatov patří geograficky do Kladského pomezí. Rozkládá se na samotné hranici okresu Trutnov a Náchod. Je zasazena do údolí obklopeného hlubokými, převážně jehličnatými lesy. Obec žije bohatým kulturním, společenským a sportovním životem. V současné době je v obci 358 trvale přihlášených obyvatel. Obecná figura květulnu ve znaku představuje symbol zaměstnání někdejších obyvatel historického Libňatova. Heroldské figury vlnitých břeven symbolizují polohu obce na obou stranách říčky Maršovky a někdejší Libňatovský mlýn, přičemž počet dvou břeven odpovídá počtu dvou základních sídelních jednotek obce, jimiž jsou Libňatov a Svobodné. Obecná figura zvonu připomíná Libňatovskou zvonici z roku 1835. Vlajka obce představuje opakování znakových figur v upravené a zjednodušené kompozici. Prosím starostu obce Libňatov, pana Jaroslava Tomeše, aby převzal dekret o udělení znaku a vlajky. Obec